finálová jízda divize S16, tedy první a jediná finálová jízda divize S16, je připravena ke startu. A teď klid. Na pole position máme nikoho jiného než Jaroslava Bláška, který zatím opanoval celý dnešní den v této divizi. Andrej Matyáš, místo druhé, ten už si dnes jedno vítězství vyjel, no a vedle něj v první řadě bude stát Jirka Vávra. V druhé řadě Ondra Hořejší a Vláďa Broš. Řada třetí, Švenda a Hoffman. Chybí nám tady Honza Krotil. Takže Vlášek, Matyáš, Vávra, to je první řada. Já jsem zvědavý, jestli si Andrej Matyáš poradí. Ale Hořejší v páně disponuje větší.